Vojta Závistký, herec, rapér, moderátor. Vojto, co nejvíc? Co nejvíc z toho všeho? Mm. No nic, dělám všechno. Váš věk? Je mi 27 let. Vzdělání? Vzdělání vyšší odborné. Rodinný stav? Rodinný stav, svobodný. Vaše nejoblíbenější role? Tak, to bude Billy Bibbit v Přeletu přes kukačí hnízdo jednoznačně. Nejoblíbenější hudební nástroj? Kytara. Pojďme si říci o některých vašich rolích. To byl ten Přelet přes kukačí hnízdo v režii Milana Schejbala tady v Příbramském divadle. A za prvý to byla moje taková první větší role, za druhý to bylo vlastně něco, co jsem byl zvědavý, jestli zvládnu, protože najednou to byla taková poloha jako temnější, nebo vůbec ten žánr celý, že to už jsem nedělal blbinky, ale šlo o to fakt něco udělat. Ale to zkoušení bylo úžasné, já na to vzpomínám doteďka, protože tam byla výborná atmosféra a vlastně už i na těch zkouškách jsme cítili takový to z té léčebny, prostě jaký ten opar, a myslím si, že to i jde z nás na tom jevišti, z toho jeviště do těch diváků. Myslím, že to všichni, co v tom jsme, tak to máme rádi, a zároveň i to jsem slyšel od jiných lidí, že fakt v tomhle jsme všem nám to sedlo. Fakt to byla skvělá práce a s Milanem prostě to bylo úžasné v té době. No, se zdálo, že vám sedla i role v Bylo nás pět. Jo, tak to se může zdát, no. Nebo já to tak jako schazuju trošku jako s nadsázkou, že to je zvířátko nebo dítě nebo to, že to je taková ta pohádková jako... A právě teď stojíme před oltářem. Když já nevím, co by takový ženík měl dělat. Ano, tak Péťo, koukej na mě. Tak samozřejmě se s tím nějak poprála a myslím si, že to klukovství v sobě mám, takže když je potřeba to někam dostat, tak se to tak nějak zadaří. Ale kvarta nám tam nějak nesedí, víte? Zkusíme místo toho terci. A máme to. Amadeus byl zase úplně jiný zážitek s Honzou Pechou, který to režíroval. Bylo to zase úplně jiný typ zkoušení, byl to jiný typ režiséra, ale zase kolegové byli úžasný, Tulda Brousek, prostě já jsem se s ním setkal poprvé na jevišti, jakoby vyloženě takhle face to face a úplně, a hrozně se mi s ním dobře dělalo, za druhý to je v osobním životě úžasný chlap, takže tohle všechno tam bylo fajn a zároveň to je velká kapitola a děkuju za tu příležitost. A taky se dost obávám, že už třeba bych si taky nikdy nic takového nemusel dát, takže na to vzpomínám rád samozřejmě. Nastavím ti prdelku a budu držet jako jehňátko. Představte nám ještě roli Milouše. Milouš Saturninovi, tak to bylo zase s Milanem Schejbalem, zase to byla úplně na druhé straně jako škály, zase skvělá práce, ale tentokrát už to nebylo jako u toho Přeletu, ale byla to vyloženě sranda. Pohybovou spolupráci dělal Martin Pacek, takže hrozně to tam hezky sedlo a vůbec se vším, že mi tam tu Kateřinu mi hraje Kateřina Fixová taky úžasně, takže Milouše hraju rád a myslím, že to i sedlo. Taky si pamatuju, že byla sranda, že jsme házeli nápady, že se u toho všichni bavili, takže na to taky rád vzpomínám. No a určitě další důležitou kapitolou ve vašem životě a zároveň úplně jiným typem zkoušení byly Tři mušketýři. Dámy a pánové, D'Artagnan. Dostal jsem do ruky meč konečně, na to jsem se hrozně těšil, protože miluji bojový sporty, sporty vůbec, takže jsem věděl, že to půjde, jako že si rád zasekám. No, a šlo to? A šlo to, no, my jsme začali zkoušet už v září s panem Karlem Basákem, který mě natchnul, to je neuvěřitelná osobnost, a zapálený rváč, tak jsme si hned sedli, to bylo jasný. A po měsíci zkoušení těch soubojů jsem věděl, že už tam něco je a že to bude dobrý. No. No to právě vypadá, že se vám díky vašim rolím plní většina těch klukovských snů. Jo, je to tak, no, ale já jsem ani jako nedoufal a netušil, že bych se dostal k takovýmhle rolím. Já jsem na vyšší odborné škole herecký spíš jako tíhnul k moderování a k novinařině a ani mi tak nebylo jako... naznačováno, že bych nějak měl se vyloženě někam posouvat, ale pak úplnou náhodou jsem se dostal do Příbramy, začal jsem, to je vlastně dobrý, a, takže jo, v finále jo. Vy ale nakonec i moderujete, je to taky tak dobrý? Já jsem z toho třeba mnohem víc nervóznější než na divadle. Dámy a pánové, vypněte si prosím své mobilní telefony a hezky se bavte.
Na divadle přece jenom je text, jsou kontury postavy, prostě nějaký, takže tam je hodně věcí, které vám pomůžou. A u toho moderování vám nepomůže nic, ale zároveň je to takový adrenalín a zároveň se tím dají vydělat peníze. A to neříkám jen tak, ale je to fakt důležitý u toho oblastního herectví a vůbec u života takhle je důležitý mít takovýhle věci. A když je to zábava, ještě adrenalín a ještě jsou za to peníze, jak je to paráda. Kroutím svýho boka, v rytmu soka, nejsem král, jsem loko, nemám ani floka, dej mi vína loka. Kroutím svýho boka, v rytmu soka, nejsem král, jsem loko, nemám ani floka, dej mi vína. Co hudební nápady? No, já mám všechno tak, že to najednou musí přijít nějak. Vždycky na to potřebuju čas a jsou nějaký období, kdy najednou prostě ta muza jako funguje a napíšu třeba 5 věcí, i texty, muziku, pak zase třeba se můžu rok trápit, prostě to takhle všechno musí nějak přijít a nějak mě osvítit a to tam potom šoupnu. A to ještě nějaké další plány, co budete dělat nějaký čas? No, já mám knihu. Spoustu plánů, knihu určitě napíšu, to stoprocentně. Už i kdyby to nemělo být vyloženě napsat knihu, ale jenom udělat nějakou sbírku textů, který jsem třeba nezapojil ani do toho repu, nebo vlastně se mi nevydal, tak mám spoustu ještě takových básniček od dětství a když to dá za sebe, že to bude zajímavé. Sedíme v šatně divadla, mít svoji šatnu, to je prý třeba v Národním divadle takový úplně vrchol, úplně to nejvíc. Máte takové sny i vy? Chci sedět na pěkném místě a to, ale tak mě bylo dopřáno, protože já v takový hvězdný šatně sedím, že jo, v Příbrami, protože vedle mě sedí Zbyšek Kalina a jsme tam takhle my sami dva v té šatně, takže to je ohromná sranda, já jsem tam spokojený a je mi tam dobře.